cena byla 80 korun. Jo, slyšíte správně. 80 korun. Ježíš, tady je teda hrozný světlo, já to možná natočím za chviličku ještě jednou. Protože to je tady vypadá jako koblih. Nejhorší na tom je, že prostě se nemůžu, nebo jako nemůžu. Já jsem volala sestřence, co na ten botox jako chodí pravidelně. A ta mě říkala, že ona chodí jako nenamalovaná, no tak to já jsem samozřejmě nevydržela. Udělala jsem se aspoň v obočí oční stín a dala jsem se jako tvářenku, artěnku. A samozřejmě mám na sobě denní krém a nejsem zapudrovaná na tom čele. Ty jsi tady lesknu, ty vado, to je to hrůza, nejsem na to zvyklá. Chudáci lidi, kterým se mastí obliče, i když mě zase jako nemají ty vrásky a nemusí chodit pak na botox, no tak to se člověk asi nevybere. Ahoj všichni, vítám vás u svého dalšího videa. Tentokrát to bude video o botoxu. Je to už víc než měsíc, co já jsem si nechala aplikovat botox sem do oblasti čela. A říkala jsem si, že bych pro vás mohla tak trochu nasdílet svoje zkušenosti. Zároveň vám tady taky prozradím, co je to botox. Rozdíl mezi botoxem a kyselinou hyaluronovou. A samozřejmě, jak probíhala celá ta moje procedura, celá ta aplikace a jaký výsledky vlastně teďka vidím nebo pociťuju. Takže na tohle co se můžete těšit. Já jsem teda zároveň i natáčela pár dní po aplikaci, kde vlastně je vidět, jak se ten účinek projevil. A tady těma videama vám nejspíš budu prokládat i celý tohleto video, abyste to měli tak nějak z první ruky. Jo, tak já jsem tady vylezla po zákroku a snažím se vám natočit, jak to mám zarudnutý, ale ono to totiž moc zarudnutý už není. Ha? No, dobré. Co je to botox a co vlastně dělá? Botox dokáže jakoby umrtvit, zamrazit ten daný sval, do kterého se aplikuje. Což znamená, že vy ho potom nemůžete používat. I když vlastně chcete třeba, nevím, nakrčit čelo, tak vy vyšlete ten signál, ten pokyn a to čelo se prostě nepohne, protože ten sval, ve kterým je aplikovaný botox, se prostě nedokáže v tu chvíli pohnout. Je to samozřejmě efekt, který není dlouhodobý, není na pořád a po jedné aplikaci to nevydrží na celý život. Závislosti na množství a taky v závislosti na tom, jak hluboko do toho daného svalu je aplikovaný, a se vlastně postupně ten sval jakoby regeneruje, ten botox se zpracovává tím tělem a vrací se zpátky do toho daného pohybu. Nicméně, není to jenom o prevenci nebo o zastavení vrásek, ale botox se používá právě třeba i proti migrénám, kde se aplikuje v mnohem větší množství do trapézových svalů, nebo se používá na různý místa pro prevenci pocení, takže vím o tom, že botox se třeba aplikuje i do podpaží. Zase tam to je úplně jiná procedura, se kterou já zkušenosti nemám, spíš to říkám jenom pro zajímavost, abyste věděli, že botox se používá nejenom teda v rámci toho boje proti stárnutí a v rámci toho zamezování vrásek. První den po aplikaci, to nějakých 25, možná už 26 hodin. A já teda mám pocit, že tu mimiku mám pořád stejnou, i když teda přijde mi, že tady to zvedám nějak víc, nicméně nejsem si jistá, jestli tam tak už bylo nebo nebylo. To čelo pořád tak jako trochu cítím, protože je jako opuchlý lehce, není to bolavý úplně, spíš tam je takový jako tlak, jo, ale říkali, že ty výsledky mají být teda v průběhu týdne až dvou viditelný naplno, takže uvidíme. Ještě bych chtěla říct, že je zde velký rozdíl mezi botoxem a kyselinou hyaluronovou, protože botox jako takovej, ten dokáže vlastně zamrazit ten sval, ale kyselina hyaluronová se používá jako výplň. Takže ten zásadní rozdíl při aplikaci botoxu je v tom, že vy zastavíte pohyb toho daného svalu, do kterého se aplikuje, ale kyselina hyaluronová, ta vám nic nezamrazí. Kyselina hyaluronová na sebe jenom dokáže navázat mnohem větší množství vody a na třeba již vzniklou vrásku, kteroukoliv, já mám třeba vrásky tady nebo samozřejmě ty na tom čele, tak tam, když se aplikuje, tak ona tím, že naváže víc té vody, tak dokáže vlastně tu už vzniklou rejhu v té kůži, to zvrásnění, jakoby vyplnit. Opět i u kyseliny hyaluronové se jedná o záležitost, která není na pořád. Je to další látka, kterou tělo postupně zpracovává. Ale ta kyselina hyaluronová se tedy nepoužívá jenom proti vráskám, ale třeba na dneska dost moderní výplně, například, aby měly holky takový ty jako výraznější lícní kosti, nebo si můžete nechat napíchat pusu. Na to všechno ten hyaluron v dnešní době používaný je. Ale není to botox a rozhodně nemá stejný účinek.
Ahoj, druhý den teda po botoxu už udělám takhle, což mi přijde pořád skoro stejný. Tady mám pocit, že to mám umrtvenější, tady mám pocit, že ne. Ale jak říkám, možná se mi to všechno jenom zdá. Uvidíme, co to bude dělat po týdnu. Botox u mě rozhodně nevyvolával obavy, co se té látky týká, protože tím, že vím, že už je to opravdu používaný několik desítek let, tím, že vím, že to má tisíce, miliony žen na světě aplikováno, tak jsem se nebála toho, že by mě botox mohl uškodit. Já jsem se nejvíc bála toho, že by mě mohla uškodit špatná aplikace, což znamená ne úplně odborná aplikace nebo prostě nějaká chyba v tom zákroku, protože samozřejmě všichni jsme lidi, všichni se můžeme splíst a já jsem se prostě bála toho, že dopadnu tak, že se mi to píchne do špatného svalu, že mi třeba spadne v obočí, nebo že prostě to nebude úplně mít ten výsledek, který jsem očekávala. A proto jsem taky docela dost dlouho zvažovala, jestli na ten botox jít nebo nejít. Takovým posledním krokem, takovým tím posledním jakoby nakopnutím toho, abych to udělala, bylo to, že jsem zjistila, že moje sestřenice chodí na botox už docela pravidelně a doporučila mi kliniku, se kterou je velmi spokojená. Jedná se teda o kliniku Medicom, která má pobočky nejenom v Prazecovém, ale určitě ještě v Brně a v několika dalších městech České republiky, myslím taky. Já vám to sem když tak jako napíšu, kdyby vás to zajímalo. Ale věřím tomu, že když budete mít doporučení už od někoho z vašeho okolí, kdo vám řekne, že tu zkušenost má, má zkušenost dobrou, takže to rozhodně není jediná klinika, kde by se nechal ten botox teda bezpečně nechat aplikovat. Průběh toho mýho zákroku nebyl nějak drastický. Jediný, co bych teda chtěla zmínit, je to, že já jsem se na tu aplikaci musela objednat docela dlouho dopředu, zhruba měsíc a půl trvalo, než jsme dokázali najít takový termín, abych potom měla volno, abych se mi ta část obličeje dokázala jakoby zregenerovat. Chtěla jsem mít alespoň dvoudenní prodlevu mezi tou aplikací a tím, než půjdu do práce, protože jsem si právě nebyla jistá, jestli to bude v pohodě, jestli tam nebudu mít nějaký modřinky, jestli to prostě jako ustojím a jak se budu cítit, ale myslím si, že kdyby se tam šli s tím, že máte jako úplně volný ten program, že nic jiného neřešíte, tak že jste schopni se tam objednat třeba i po nějakých 2-3 týdnech. Nicméně i tak, měsíc a půl zase není zas tak strašně dlouho. Jenom bych chtěla upozornit na to, že pokud byste se náhodou někdy rozhodli, že se to necháte aplikovat, že se asi nestane, že vám řeknou OK, tak přijďte zítra. To by bylo hodně, hodně zvláštní. Nicméně, průběh té aplikace. Přišla jsem teda do pražské pobočky Medicomu, tam jsem se nahlásila na recepci a slečna mi dala vyplnit takový 2-stránkový dotazník A4, kde bylo docela dost otázek. Myslím si, že to všechno nebylo samozřejmě směřované jenom na botox, ale že to je dotazník, který se používá při té vstupní konzultaci i na další zákroky, jako je třeba, já nevím, zvětšení prsou nebo jakýkoliv jiný plastický úkon, který tam na té klinice poskytují. Takže ten dotazník byl hodně, hodně podrobný. Ptali se tam na zdravotní omezení, na alergie, na stav třeba za poslední rok, jestli člověk jako zubnul, přibral, jak to máte, jestli tam nemáte nějaký prostě problémy s lékama, jestli člověk kouří. Docela dost detailně se tam ptali právě na váš současný stav, což se ale myslím, že je samozřejmě v pořádku. A taky naprosto v pořádku přišlo to, že si to paní doktorka, která se mě po vyplnění tohohle z toho dotazníku poslala k sobě, a že si to docela dost podrobně pročítala. Zhodnotila to teda docela příjemně pro mě, že jsem úplně zdravý člověk a že se teda můžeme vrhnout na tu aplikaci. Nicméně ještě předtím jsem s ní probírala otázky, které pro mě byly docela důležitý. Ptala jsem se jí na to, jak to vlastně funguje. Říkala jsem, jakou já mám představu, co vlastně chci udělat. A v tuhle chvíli se asi zastavím, protože si myslím, že pokud se někdo rozhodne jít na botox, tak může mít úplně jiný očekávání od té aplikace, než jsem měla já. Protože u mě mým hlavním cílem bylo, abych nevypadala jako maska, aby se mi nestalo to, že fakt budu mít tuto část úplně, úplně zamraženou, úplně, úplně nehybnou. Jelikož pracuji v televizi, potřebuji, aby se mi ta mimika přece
přece jenom nějakým způsobem projevovala při těch našich vysíláních a chtěla jsem spíš to, aby se mi vrásky, které už tady mám a které možná právě i teďka vidíte na tom videu, aby se mi prostě neprohlubovaly. Takže my jsme se s paní doktorkou domluvili na opravdu malý dávce, obzvlášť pro ten začátek, abychom viděli, jak na toto moje tělo bude reagovat. Já jsem měla aplikovaných nějakých 8 jednotek a vím, že jsou lidi, obzvlášť třeba u chlapů, který když si do toho ten botox jdou dávat, tak ty mají tu kůži, dejme tomu nějakým způsobem silnější, jsou asi odolnější, tak těm se aplikuje těch jednotek třeba 20 nebo i 50, prostě jako mnohem větší počet. A my jsme teda s paní doktorkou řešili i to, že za ní v poslední době chodí hodně žen s otázkou na baby botox, že mají nějaký články, kde se píše, že baby botox dokáže zamezit vráskám bez toho, aniž by vám ovlivnil mimiku. Prosím pěkně. Toto by bylo naprosto vyvráceno. Třetí den po aplikaci. Už to čelo nemám vůbec citlivý, ani na dotek, můžu se na něj sáhnout. Mám pocit, jak kdyby tak trochu nebylo moje, že takový tuhý, ale možná tam ještě lehce bude ten otok. A mám pocit, že už tam ten výsledek opravdu nějakým způsobem jako je, že jako já to zvládnu právě udělat, ale přiblížím čelo. Takže tam jako mám to stuhnutí. A je to jako v pohodě, protože přece jenom lehce tím obočím jako pohnu, což jsem chtěla. No uvidíme, jestli to ještě nějakým způsobem bude prohlubovat, jako zesilovat, anebo jestli zůstane takhle. To, abyste zamezili vráskám a byla vám zachována mimika při aplikaci botoxu, prostě není možný. Je tam vždycky nutný to, aby se ten sval nehejbal, protože ve chvíli, kdy se nehýbe, tak nedochází k zvrásňování, k tomu, aby se vlastně dělala ta rýha na tom obličeji a nedochází k tomu, aby se vám vytvářela vráska nebo prohlubovala vráska. Nicméně není možný zachovat mimiku a zabránit vráskám. To prostě u botoxu nejde, to není možný. My jsme teda s paní doktorkou zvolili nějaký kompromis, což znamená, že mi ten botox aplikovala opravdu v malý dávce, v těch 8 jednotkách, do několika málo míst na čele. A co teda bylo zajímavé, tak já jsem se ptala sestřenice, jak to vlastně probíhá, abych věděla, co se od toho mám od toho slibovat, nebo co mám očekávat v rámci toho sezení. A ona mi říkala, že mě hodně nechá nakrčit čelo, pak si tam udělá tečky a pak tam vlastně napíchá do těch teček vlastně jehlama ten botox. No, u mě to probíhalo tak, že paní doktorka mě nechala hodně nakrčit čelo a potom už mi tam začala tlačit a ptá se mě, netrápím vás moc? No já říkám, ne, dobrý. A ona, no, že už to aplikuje, takže já jsem vlastně ani netušila, že už právě ta aplikace probíhá. Nebylo to rozhodně nijak extrémně bolestivý. No, samozřejmě cítíte, že se tam něco děje. Není to příjemný, ale je to spíš tlak než nějaká šílená bolest. A velice rychle to odezní. Je teda pravda, že po té aplikaci mi okamžitě dala takový ten chladivý sáček s ledem nebo s takovou tou modrou, takovou tou chladící směsí. A já jsem to držela na čele. Ona mi říkala, že můžu tam mít potom nějaký modřinky. Nicméně to se u mě nestalo. Tak, teďka to je čtvrtý den po aplikaci toho botoxu a já teda musím říct, že jsem fakt jako hodně moc spokojená, protože já jako když hodně chci, tak tím čelem jako dokážu něco udělat tím obočím a tak, ale pomáhá mi to vlastně, jak mám to a ty svaly jakoby takový zatuhlejší po tom botoxu, tak mi to pomáhá, abych se vlastně nemračila. Právě třeba při líčení, kdyby se to viděli, a když jsem si líčila oči, tak jako jsem fakt tolikrát zakrčila to čelo, že se mi ty vrásky vlastně dělaly hodně jako podvědomě. I třeba právě v rámci běžného života jsem měla tendenci to čelo hodně krčit. A teďka, když bych jako hodně chtěla tam tu emoci dát, tak to udělám, ale nedělám to zbytečně. Což si myslím, že je úplně super. Vidíte, jakože něco mi tam zůstalo a s tím mimiky, z těch gest a za mě teda fakt jako úžasný. Pokud to takhle zůstane, tak já budu fakt spokojená. Co mě zarazilo, tak mě řekla, že potom vlastně nesmím 4 hodiny si lehnout a že si nesmím aspoň 2 týdny dojít na žádnou kosmetickou masáž, na žádný přístrojový ošetření a taky, že bych další 2 dny měla být opravdu opatrná, co se týká nějaký fyzické aktivity, aby nedošlo ke zvýšenému prokrvení, aby to zůstalo tam, kde má ta látka. Takže to jsem teda dodržela a musím za sebe říct, že to nebylo zas tak strašný. Ta aplikace samotná trvala několik málo minut. Co se týká toho
konzultačního procesu, tak ten byl asi trošku delší, než je běžný, protože já jsem přinesla papírek, měla jsem tam vypsané ty svoje otázky. Paní doktorka říkala, že jsem byla první za celou dobu její kariéry, která jsem říkala, že má víc než 20 let, kdo tam přišel s napsanýma otázkama, ale pro mě bylo docela důležitý se zeptat na všechno, čeho jsem se bála, protože opět jedná se sice o záležitost, která je dočasná, která vymizí, ale pro mě, kde potřebuji nějak vypadat na tom obraze, tak jsem řešila to, aby to opravdu bylo co nejbezpečnější. Já jsem sice už měla napícháno a měla jsem nějakým způsobem tam vidět lehce takový začervenání asi půl hodinky v místech toho vpichu, ale ani ten první den, ani den následující se ještě nic nedělo. Zhruba do toho týdne to trvalo, než se mi ten efekt projevil naplno. Já jsem potom zjistila, že dokážu i s tím čelem hýbat, ale že to je spíš takové, že to není tak snadné. Musím říct, že mě velice zaujalo to, že ten botox může fungovat i jako prevence. Pokud vy se ho necháte naaplikovat, tak v tom daném místě, který vy si vyberete, vám to zamezí možnost hýbat s tím daným svalem. A pokud vy s ním nemůžete hýbat tak, jak jste zvyklí, tak si vlastně postupně můžete i odnaučit používání toho svalu v nadměrné míře. Já třeba musím říct, že u mě to čelo bylo místo, které jsem používala velice často i v situacích, které nebyly nutné. Jsem prostě krčila čelo. Tak, pátý den po aplikaci. Helejte se, já mám už takový pocit, že ono už to asi zůstane tak, jak to je, nebo pokud se to nějakým způsobem bude ještě jako zlepšovat, tak budu překvapená, nebo jako zesilovat, protože si myslím, že ten účinek je fakt jako úžasný. S dovolením přiblížím. Jo, takže toto stojí, tady to se hýbe, je to jen tak jako fakt lehce, tak jak jsem si přála, takže za mě dobrý. Za jak dlouho se úplně rozpustí, to se nedá stoprocentně u nikoho říct, protože každý jsme jiný. Mě teda paní doktorka říkala, podle toho, jak posoudila stav té mojí kůže, podle toho, jak posoudila to, co mi ta kůže vlastně dělá, že bych měla chodit zhruba každý 4 až 5 měsíců na tu aplikaci. Což se vám možná teďka může zdát děsivý. Nicméně, ještě jednou připomínám, že já jsem tam měla naaplikováno malý množství toho botoxu, 8 jednotek, čemuž odpovídá i závěrečná cena. Možná vás to překvapí, protože Medicom je klinika, která je docela dost známá, řekla bych, ta cena byla 875 korun. Jo, slyšíte správně. 875 korun. Ta částka mě fakt jako zarazila. Samozřejmě ta částka se odvíjí od počtu těch jednotek, což znamená, pokud vaším cílem a pokud vaší představou bude to, že si necháte kompletně zamrazit tu oblast, ať už to bude teda tady nebo prostě na jiných místech toho obličeje a bude potřeba těch jednotek víc, tak to samozřejmě bude potom stát i víc peněz. Když se podíváte, já dokážu nějakým způsobem hýbat, dokážu tu mimiku používat, ale už to není úplně to, co dřív, že jsem prostě to čelo prostě skrčila, měla jsem tady 4 rejhy. Takže jako super. Bolestivost téměř žádná. Po aplikaci jsem to čelo ještě cítila. Říkala mi teda paní doktorka, že bych neměla chodit i moc na přímý slunce, což samozřejmě pokud to necháváte aplikovat v létě, není úplně jednoduchý, takže kdybyste náhodou šli, tak na to rozhodně myslete a něčím se chraňte, nebo si prostě zaříďte program tak, abyste potom neseděli, já nevím, někde na zahrádce na sluníčku. Týden po aplikace, já jsem jako nadšená, lehká mimika tam je. I mi tady právě jako ty vrásky lehce zůstaly. A já jsem říkala, že mi nevadí, že tam toto mám, jenom prostě nechce, aby se prohlubovaly. Takže doufám, že to bude jako splněno. No a uvidíme. Nechci tedy nikoho nabádat k tomu, kdo o tom neuvažuje, že by měl teďka jít na botox. Hurá, všichni se zvedněme a pojďme jako na plastickou chirurgii, to rozhodně ne. Ale ve chvíli, kdy už vám to začíná vadit a kdy hledáte nějaké řešení, tak ten botox může být zajímavý právě i v rámci toho, že vy se odnaučíte používat ten sval, že vy si můžete ho nechat naaplikovat jednou, dvakrát v rámci té prevence a potom už na to víc myslet. To samozřejmě je na vás. A za mě teda zajít si 3x nebo 2x ročně na to, abych si nechala tady ten botox naaplikovat, teďka asi bude součást nějaký mojí rutiny, alespoň do té doby, kdy budu mít pocit, že to ještě nějakým způsobem potřebuju, že mi to nějakým způsobem pomáhá. A pokud byste měli ještě nějaké otázky k té aplikaci, něco, co jsem třeba nezmínila, protože já jsem se snažila to opravdu shrnout v co nejrychlejším videu, tak abych toho neříkala úplně zbytečně moc,
tak mi napište tady dolů pod video do komentářů. Budu samozřejmě ráda i za každý nějaký jiný komentář, protože to podpoří tohleto video v YouTube algoritmu. Budu taky ráda za každý like a případně odběr, protože videa vydávám každý týden. A teďka už se opravdu rozloučím. Děkuji vám za to, že jste se dívali. Doufám, že to pro vás bylo aspoň trošku přínosný. A těším se třeba zase někdy u dalšího videa. Ahoj!